Čau, já jsem Svěk, já vítám už dalšího videa na mém kanále a dneska tady pro vás mám video z beta serveru, ano, už další dobu tady nebylo video z tohle serveru, já jsem tady ani přiznám se moc nehrál, spíš skoro vůbec, ano, a přibyly mi zase houby na tom, já nevím jak to tak vůbec funguje na tom serveru, ale měl jsem asi 3000 hub, týden jsem tady nebyl a bum, mám tady 10 500, s tím, že jsem měl asi 11 000, to už jsem něco málo utratil. Už jsem odjel dneska celou hospodu a dneska zkusíme tady hodit, já nevím, třeba 3000 hub, teď je to úplně jedno. Zkusíme nějaký podzemka, myslím si, že to je docela fajn, jinak pokud byste chtěli do cechu, tak cech, house party. Stal jsem se tady vůdcem, ani nevím jak, prostě dostal jsem vůdce asi od fanouška, takže díky moc. Takže určitě mi můžete napsat, já vás rád pozvu. Tady jsem možná někoho možná i měl pozvat, no to už tak potom dořešíme. Každopádně já budu moc rád, když na to video hodíte like, tak teď budu moc rád za odběr. No a my se asi na to můžeme vrhnout, taky bych chtěl poděkovat všem členům, takže tady vás takhle mám. Díky moc, vážím si vaší podpory a můžeme jít na to. Takže tohle byla taková klasika na úvod, tady to můžeme upgradenout, můžeme to rovnou i urychlit, protože máme co? Máme houby, ano. Ne jak normálně, v normálním shakeovi. Tak, tohle to můžeme taky postavit. Tady můžeme postavit třeba tohleto, tak, můžeme to rychle urychlit, můžeme to udělat i znovu, můžeme to udělat i po třetí, tak, můžeme rovnou i zaútočit, doufám si říct, že bychom to měli porazit, paráda, máme hnedka zase nějaký duše, ale nemůžeme, můžeme tady vylepšit třeba tohle parchanta, teda, jo, můžeme ho vylepšit, no postavíme tady zkrátka všechno, co se dá, jo. Aby nám tady nesvítil žádný vykřičník. My už máme vlastně i toho. My už vlastně máme gladiátora, sice na jedničce, ale aspoň tak. Tak jo, tak to budeme potřebovat trošku víc duší. No. My jsme ještě netočili kolem, takže tady teoreticky by mohly padnout nějaký duše. Ale úplně tomu nevěřím. 462 duší, dvakrát nám padlo. OK, tak. To můžeme prodat. Takže duší nám popadalo celkem 2 500, to není špatný. Takže můžeme si dát aspoň gladiátora na dvojku. I na trojku, OK, tak to mám radost. OK, tak jo. Tak máme hezky 15% ke kritiku, což si myslím, že není vůbec špatný, to je dost dobrý. Můžeme si i tady očarovat věci, můžeme i mrknout na pomocníky, no jasně. Pomocníky taky očarujeme a půjdeme udělat totální bordel do podzemek, ano, doufám, že něco dáme. To doufám si říct, že bychom mohli. Mohli bychom i nakopat gemy pro pomocníky, protože hub máme fakt hodně, takže můžeme tam lupnout pár set hub, ano. Jinak je tady zase legendární podzemko, takže pokud by byl zájem, tak bych mohl natočit video z legendárního podzemka. Je to teda ještě 2 dny, takže myslím si, že bych mohl udělat aspoň jedno videjko z toho. Takže určitě mi dejte vědět. Já bych to rád natočil. Máme tady i černý gem, ano. Ty červený gemy jsou asi úplně to nejhorší a my to dostáváme teď furt, OK. Dobře, ok, malej černý gem můžeme asi hodit na pomocníky, jinak si to asi dáme na sebe. Ok, máme tady první legendární gem, dobře, to vidím teda poprvý. A dáme třeba ještě třeba 2 kameny a necháme to asi být. Tak, myslím, že něco málo jsme nakopali. Myslím si, že to je fajn docela. Ty na obraznost to si naházíme na kunigundu, protože nebude mít dávat samý černý, že jo, to je jasný. Tak, takže určitě ty se budou hodit, můžeme hodit i jeden takhle na výdrž třeba. Pořád je to lepší než nic, barovi hodíme takhle hezky na sílu a i na výdrž můžeme, paráda. A mágovi můžeme hodit, jeden bych mu klidně hodil i černý. A jinak mu to hodíme zatím červený, co se dá dělat. Tak, dobrý, tohle to můžeme prodat. Mrkneme hnedka na ten oranžový legendární gem, to je 403, což je hodně pěkný. Dáme to místo nějakého totálně špatného kamenu, tady máme 194, no jasný, tak sem to lupnem. Sem to prásknem, další tady máme 203, tak tady hodíme 244. A ještě bychom mohli vyměnit, ještě můžeme vyměnit tady třeba v tom přívěsku. Tak jo, máme to všechno. Já se tady ještě trochu vylepším.
Nechám si možná nějaký goldy, ale nebo možná se ani nenechám. A dneska se pokusíme udělat aspoň pár levelů, myslím si, že bychom nějaký mohli dát. Tak, goldy už jsou fuč. Staty máme docela v pohodě a my teď jdeme teda vyentrovat trošku ty podzemka. Nice, dali jsme i portál, to se taky hodí určitě. Jo, ještě mazlíčky bychom mohli mrknout. No to jo, to uděláme hnedka. Takže tady můžeme takhle nakrmit hezky žabloida. Myslím si, že s ním dáme i docela aspoň dvě podzemka bychom mohli dát, co? Tohle ještě přece dáme, ne? No tohle už asi nedáme, no. Ne, tak dobrý, tak aspoň jedno podzemko. A tady si troufám říct, že tohle dáme jako dvě podzemka. Tady si myslím, že bychom mohli. Tak, 240, paráda, krásně. To si myslím, že bychom ještě mohli dát. Nebo ne? Asi ne, no i když. Jo, je dole, paráda. Tak jo, my tady můžeme jít do země, tady si myslím, že aspoň taky jedno nebo dvě podzemky dáme. Jedno určitě, dvě nevím. A myslím si, že i dvě bychom mohli dát. Yes, dali jsme dvě, krásně. Tak, teď jdeme do ohně, tady si troufám říct, že dáme asi dvě taky podzemka. Ano, takže všude bychom měli dát dvě podzemí. Nevím tady, jak je to ve vodě, protože yes, ve vodě je to docela špatný, ok, koukám. Ale jako dvě podzemka dáme určitě. Jako, dobrý je, že jsme na to nezapomněli, protože tady z mazlíčku docela dost XP. Hnedka se na to mrknem. Jo, když se na to podíváte, tak máme 240 za půlkou, takže nějak celý level jsme skoro dostali z mazlíčku jenom, jo. Což si myslím, že není vůbec špatný. A my můžeme se vrhnout na ty podzemky, takže já to asi budu entrovat. Pomocníci jsou na tom docela dobře, možná, že by nebylo špatný investovat ještě trošku víc hub do těch kamenů, aby měli full černý gemy, ale za ním to necháme. Jako nice, to dopadlo na první houbu, jo. Wow, tak jo. Budeme to asi všechno rozebírat, protože potřebujeme krystaly, to je jasný. Tohle si myslím, že snad dáme ne Gorgonu, ne? U tý si myslím, že se přece nemůžeme zaseknout. I když možná právě u ní se zasekneme, protože to je mage. A to je trošku problém. No to je trošku větší problém, koukám. Jako, ty houby tam můžeme naházet, jo? To jako o tom žádná. Jak pokud byste věděli, já jsem to zapomněl zmínit, tak na beta serveru máte houby zdarma, je to vlastně server přímo u Čejka, kde si můžete zaklikat. Jo, je to dobrý prostě pro free to play hráče, určitě. Na takový odreagování, koukám, že Gorgoně se vůbec nechce, takže můžu zkusit tady strom. Ten padnul, paráda, prsten bez soketu. Všechno bez soketu budeme asi rovnou rozebírat, ani nebudu koukat, jestli se to ani na pomocíky. A tohle si troufám říct, že bychom ještě mohli dát. A jinak teda jestli pomalu, ale jistě už nic nedáme, protože do výží se mi úplně nechce. Tak pojďme se kopat gemy, no. Jo, my jsme ho dali, paráda. Jsem za ně nevšim. Tohle je na nás a jsou to jenom 4 staty. S tím, že Kunigunda, no, tak můžeme to nechat, ale teď mě to asi nebudu, i když vlastně. Já jsem úplně blbej, no jasně, hnedka to tam švihnem, no. Vydáme game, paráda, čau, a je to, easy, úplně pohoda, jo, trošku jsem zapomněl, že vlastně tady můžete dělat takovýhle věci, tady to má 12 milionů 600 tisíc a tohle má 12 milionů, takže bude pro nás jednodušší Gorgona, s tím, že, tyjo, kolik jí zbylo teď, ok, docela málo, ale tak my si jdeme nakopat nějaký kamínky asi, no, to vypadá, protože jinak to úplně nevidím. Tyjo, aspoň kdyby padl ještě nějaký Lego, to by nebyl špatný. Ty červený jsou mi fakt na nic. Nice Lego game, ok, tak to je pro nás. Nice, černý velký. Jo, blbý je, že ty černý velký si chci dát jako zas pro sebe, jo, takže jako klidně hoďte nějaký menší a ať to dám aspoň pomocí. Ok, velký pro nás, paráda. Ok, na inteligenci. Ok, padlo tam docela do zub, si troufám říct, jo. Tohle jako úplně na normálním serveru tohle neuděláte. Takže já si troufám říct, že tohle to můžeme prodat, ano. Varovit, co by tak pomohlo. Tady 407. Docela dobrý. Tak jo, do té zbraně to můžeme švihnout asi. Já tam, no jasně, já tam můžu udělat sokety do těch věcí, kde nemají soket. Ježíši, já si vůbec neuvědomuju sílu toho, že mám houby. OK. Tak jo, tak ještě půjdeme asi, no ještě půjdeme asi... To no, ještě půjdeme, jak se tomu říká, ještě půjdeme nakopat nějaký gemy, protože tohleto za to určitě stojí.
Koukám, že tady bychom mohli ještě 415 za něco dát, co? Ne? Asi ne. No, možná to bude lepší, než ta výdrž v TT. Tak, a jak na tom je Marek? Marek má všechno se soketem, ale má tady gemy naštěstí, jak to úplně nechcem. Tak. Tak, paráda. No a tohle to nahodíme na sebe, to je jasný. Tak tady máme 228, tak tam jde Lego Game, to je jasný. 232, 208 tady mám dokonce. Tak to vůbec, 208 a 224, tak to vyměníme. To je jako dost nás to boostlo, jo, jako ne, že ne. Můžeme ještě tady dát pár hub. Jo, nice, tady máme třeba černý gem. Z nějakého důvodu mi nejde kopat gemy. OK. Zajímavý. OK, necháme to být, asi tohle můžu hodit na bara. Prostě, když kliknu pravým tlačítkem, normálně takhle můžu kliknout, že jo, pravým na tohle, na to, ale když teď kliknu pravým na důl, jak klikám, tak klikám, tak prostě nemůžeme... Aha! Já jsem blbej. Proč jsem klikal na důl pravým? Proč jsem to dělal? Aha, tak ono je to asi normálně... Dobrý, dobrý, neřešte mě, OK. Tak tady jsem trošku dostal brain lag, nevadí. Tak tohle to můžeme použít. Tak už máme tři legendární gemy, což si myslím, že je docela v pohodě. To jsem jako ani nedoufal. Tak tohle máme na vara a já si myslím, že když tohle prodáme, tak si myslím, že teď už ty podzemka by mohly zase trošku lítat, protože ty gemy jsme tam zlepšili jako za dost, takže já to pořádně vyjentruju. A tohle to musí padnout, sakra, tohle to jako ještě musíme dát, to jako, o tom žádná, já se tady napiju krásně. Dneska to bude zase trošku delší video, než normálně, jestli to dole, paráda. Tak na to se napijem, paráda. No a myslím si, že teď už nám nic nebrání v tom, aby jsme si tohle nasadili. Tady si vyndali gem, paráda. A aby jsme to podzemí dodělali, protože teď už tam není žádný mage, no, paráda. Tak si myslím, že to dáme už celý, protože tady nám fakt už nic nebrání. Tady Královo Saurus ten musí padnout, paráda, je dole. Jsme skoro 243. Myslím, že tady máme věci, které úplně sám nehodí. Jo, já jsem chtěl tady rozebrat, ne prodat úplně, to asi úplně není správná věc. Tady můžeme rozjet trošku i tornádo. Naházíme tam pár hub, myslím si, že jest, máme další level 243. Můžeme to trošku proventrovat, proč ne? Tohle je taková pohodička, prostě večer, nevíte co dělat, máte, já nevím, 20 minutek času, chcete se odreagovat, u normálního šíka nic nesundáte, bum, půjdete si na beta server, vyklikáte si to, jo, ani nemrknete, jo, pozemka jsou dole, prostě paráda. Vůbec vám to nerve srdce, že jste tam vyházeli 2000 hub za 15 minut, jako my třeba právě teď v tomhle videu. A prostě jedete, prostě si jedete. A já si myslím, že tady bychom to tornádo mohli nechat. Zatím to sice odzapadá, ale zase nevím, jestli úplně vás bude bavit koukat na tornáda. Mohli bychom se podívat do ty světlé stránky podzemí. Máme 244. OK. Toto můžeme všechno selnout, protože to úplně potřeba nebudu. Co si budem? Ano. Jo, tamto se mohl chodit do kotle, nevadí. Tak prodáme to. Pořád jsem nedodělal zrcadlo, BTV. Můžete vidět, že mi ještě chybí dva střepy, tak doufám, že to udělám v blízké době. No a my můžeme zkusit i Bena u trhovce, myslím si, že na něj ještě ale nemáme. No to si myslím, že asi ještě nepůjde, do půlky mu dáváme, jo. Já mám starý zbraně docela, si myslím. 20, jo, to není zas tolik. No ale na jednu zbraně je to 40. Tak, máme tady epic. Zapadání, já nemám goldy, takže budeme muset přece jenom vlíz do té věže. Což jsem úplně nechtěl, jo, ale tak goldy jsou potřeba samozřejmě. Tak, tady to si můžeme tady nechat zatím odložený. Teď se mi to nechce řešit, ale ty rukavice si vezmem. To je jasný. Tak, vydáme si gem, paráda. Vylepšíme a rovnou je očarujeme, protože rukavice jsou asi nejdůležitější věc, která prostě musí být očarovaná, stejně tak jako zbraň. A můžete zkusit dát pár hub, kdyby náhodou padla zbraň. Jo, protáčením by nám teoreticky mohla padnout. Ale úplně v to nevěřím.
Jo, kdyby nám náhodou padl epik, tak ho nepřeklikneme, že jo, takže prostě můžeme tam klikat ty houby, ale vypadá to, že asi úplně, aspoň můžete vidět, kdybyste chtěli v normální den protáčet epiky, že to asi nebude úplně nejlevnější záležitost. Koukám, že teda, no teda jako, nevím no, za nějakých, nevím ani kolik to bylo hůb, jestli 150 hůb nám padly dva epiky. Což vlastně není tak špatný, OK, když na něm přemýšlím, na to, že není epic event, jo, to asi jde docela. Pan do 8000 hůb, zkusíme najít zbraň a pak půjdeme zase na ty podzemka. Pak už to ukončím asi, protože myslím si, že už to bude dost dlouhý a nevím, jestli vás to bude bavit. No, jakoby vypadá to, že i kdyby nám padla zbraň, tak nevím, jestli to bude dobrý, ale myslím si, že nám hlavně nepadne, že na to úplně štěstí mít nebudem. Jako, nabízí se tady šance, že bychom mohli jít, možnost, ne šance, že bychom mohli jít do legendárního podzemka, ale to si myslím, že teď už je docela zdlouhavý a tam ta zbraň by nám třeba taky nemusela padnout, takže nevím. No ale už tohle mě fakt nebaví, jako tady jsem kliknul nějakých 150 a zase nepadl ani jeden epic, jako co to je. Tak asi to necháme bejt. Chtěl jsem, aby ještě třeba jeden epic padnul, ale tohle fakt jako, dobrý, nemá to cenu, ok, můžu zkusit tady klobouka. Kloboučník, ten ještě má čas, dobře, tak to vůbec. Nice, princezny padly, co, jak vypadá tady The King? Ten ještě má čas, dobrý. Sireny nevím, kde padají, ty taky ještě ne, dobře. Ale Heimdall, ne? Co? Heimdall... No... Jo? Zbraň? Proč ty zbraně jsou tak špatný? Tak tohle mi k ničemu, no. Takováhle zbraň. 442. Jako, v tomhle podzemí fakt ty epiky padají úplně na prd, jo? Jako, to já se s tím můžu tak vy... no nic, radši. A tohle to vypadá dobře. Půl mega jsem mu nechal. Zase. Já jsem dal hnedka dva. Je to možný. A zbraň, let's go, 518. Já jsem dal toho Peťu Pasáka, hnedka Holundora. A myslím si, že hnedka dáme i toho za ním. Ty ne, jak se jmenuje, Draco. Draco ohrožovatel, toho dáme hnedka taky. Myslím, že tu zbraň si určitě očarujeme. Rovnou nám to zase boostne damage, no ty kokos, jako nakonec, docela dobrý, nečekal jsem, že dneska dáme to i k levelu, nakonec jsme dali, pokud se nemýlím, tak jsme dneska dali 7 levelů, což je docela fajn, to si myslím, že je vůbec špatný, s tím, že tohle ještě dáme, jakože na 100% tohle ještě dáme, no, paráda, 247, pecka, to se nám dá nehodí. No, jako já jsem spokojený, 8 levelíků, proč ne, Ben Utrhovec, 1 800 000, jo? Já si myslím, že na ní máme ještě málo HPček, jako. Nebudu lhát, ale zbylo mu 32 000, vážně. Tak to jako vůbec. Nice dole, tak to chci vidět na ten souboj. To mě docela zajímalo, protože přišlo mi, že ta šance úplně velká tam není a nám se ten souboj asi neuložil. My tady máme draka. Dobrý, jo? Fakt sám neuložil? Neuložil. Dobrý. Nevadí. Možná, když dáme dalšího někoho, tak sám ten souboj uloží. Tak to zkusíme, třeba přes tornádo. Tak, podíváme se. Ne. Neuložil. Nevadí. Dobrý, tak na to se tady nepodíváme. To brnění se nám hodí docela. OK, 27 statů je docela fajn. Tak jo, tak si vydáme gem. A rovnou se vylepšíme. Paráda. Jako ten boost dneska teda, musím říct, dost dobrý. S tím, že si troufám říct, že Honzu bychom mohli dát taky smlouvaře, protože přece jenom jsem asasin a když se dobře vyhneme, tak si myslím, že dáme i jeho, protože nice je dole. Fakt, že jo, 250. S tím, že 251 dáme takhle hezky krásně přes tornátko. Pojď, no jasně, 251, takže dneska už jsme 12 levelů plus, což je naprosto úlet, jo, prostě ty kokos, hezky, hezky. A s tím, že já si myslím, že kdybych chtěl, a já bych i docela chtěl, ale zase, jestli si nechcem dneska vyklikat všechno, tak já bych zkusil i tady Motua. My jsme vážně dali na levelu 250 Motua na asi 10 dub, OK. To je docela úletné, to je jako nepadá zase tak brzo, ne, přece.
A kdyby jsme dali Jana Kladiváře, tak jako si pomyslím, že je tady něco špatně. Protože ty staty ani nemáme moc dobrý, jo? Takže jako já si myslím, že tady jako naše cesta končí, ale že tohle asi úplně nehrozí, jo? Ale kdyby jsme to dali, tak tyhle to bych čuměl docela. To bych jako fakt nežral, ale myslím si, že tohle ještě chce čas, jako určitě, no. A jako bych byl to zajímavý, jako nečekal jsem, že dáme ani mutu a to jako docela fakt jsem čuměl. Dobrý, to necháme bejt. Tak, já si myslím, že tady můžeme ještě vyupat celý tenhle strom, já si myslím, že když dáme tady toho lobelka, ten nám dělá sice problém, ale myslím si, že ne dost dlouho, protože já to tady vyentruju, ano, pojď, sakra. Ještě musíme dát, a když ho dáme, což nevypadá, že bychom ho měli dát úplně, i když jsme udělali docela boost, hlavně tam v mojí postavě, pomocí se na tom furt bídně, a kdybychom ho měli dát, už jako pár gramů zbylo třeba 1,5 milionu, tak si myslím, že se dostává minimálně až k Bažorostovi, jo, protože to je další mage. Ale já si myslím, a trošku se i bojím, že se tam asi nedostaneme, protože můžete vidět, že teď mu zbylo 700 tisíc. Tyjo, já už nevím, jak víc tobě entrovat. Já už jako fakt entruju z posledních sil. Tyjo, 1 700 000, furt jako tam chybí docela dost, no. To je docela ještě jako 800 tisíc, OK. Nevím, jak velká tam je šance, jo. Nechci to ani zjišťovat. Teď mu zbylo tak málo, tolikrát. To se musí prostě sejít a já věřím tomu, že se to sejde. Já si myslím, že se to sejde určitě dneska. Dneska se to musí sejít, podle mě. Kokos. Ale jak to tam lítá, ne? Ty, pěkně, pěkně. Tak dáme ještě třeba do 7700 a nechám to bejt. Dneska už je to docela dlouhý video. A nečekal jsem, že ten vlk bude dělat takový problémy. To jsem čekal, že ještě dáme aspoň. Po něho. Když padne, tak dáme ještě jako kopec pod zemí, jo. Ty 66 tisíc, to snad ani si srandu nedělej, to je jako fakt málo. Tak to jo, no, tak nám asi unikne o kousek. Pojď. Trošku to tam nakrkej, sakra. Pojď, ještě teda dáme 100 hub a já si myslím, že to bude asi všechno dneska, myslím si, že to úplně stačilo, myslím si, že jsme tady toho předvedli fakt jako hodně. A on to asi nejde zase tak rychle entrovat. Pojď, ty huby jdou docela pomalu, jest, je dole, paráda. No tak to je super, slizohru hnedka bude dole. Koukejte, nice, je dole. Tohle bude hnedka taky. Nice, krásně. A jakmile tam bude Bažorost, tak to asi katuju, protože na něj nechci zbytečně čekat, protože to je další mage. A tohle si myslím, že ještě dáme. Poslední holko by jsme mohli dát i tady tenhle ten gremlin. Pak ta Bažorosta necháme. Tohle dáme teda a ukončíme tohle video. Myslím si, že i tak byl našláplý úplně neskutečně. Dali jsme 15 levelů, což je randál totální. Nice dole. Tak jo, Bažorosta si necháme. Myslím si, že bylo na co se koukat, já jsem si to mega užil, 15 levlíků, to je úplná krása. Budu se těšit u dalšího videa, budu moc rád za každý lajkos a ahoj. Haha.